Zdravím všechny, vydá se pevnost a já jsem tu vítám nového videa společně s holky Petíkem. Čus. To je tady tenhle pan kostýmář, co to máš na sobě, ty vado? Radioaktivní ten, proti radiaci, prostě oblek. Já, že to máš kvůli mým prdům. No, to taky. Smrdíš dneska. Hele, já dneska ne, já dneska vodím, čukni se do mého popaží, jo? Jak... Ne. Fuj, to cítíš až sem. Dobrá tedy, a co si myslíš, že dneska máme stavit za stavbičky? Já jsem to trošku naznačil, ale úplně nenapovídal, takže by mě zajímalo, co si teda myslíš, že to bude za stavby dneska. Ten oblek? Ne, dneska budeme stavit obchody, takže mázej si pro věci do truhly a půjdeme tady na to stavení tedy, takže bude to rozhodně zajímavé. Tak a já už si krásně beru ty věci k sobě, což je parádička, mám to u sebe. No a myslím si, že nejvyšší čas jít postavit pořádnou tu budovu. Jenom se tak nějak jako přihodím, abych to docela jako v pohodě stíhal všechno. A doufám, že se mi to podaří tady tak, jak má. Uvidíme tady. Tohle si schválně pošetřím na další kolo, tady tenhle speciální kliky háček. Tohle se docela hodí a možná tady tohle by bylo tež fajn. Já jsem tak nějak připravený, jak jsi na tom ty? Připraven. Dobrá, tady, protože 10 sekund je velmi krátká doba, takže 3, 2, 1, teď stavíme. Tak jo, teď to bude náročné, hochu. Jsem to chtěl jeden blok širší, já jsem teda senior, ty jo. Senior celý link, a jo, tady mám tady tohle. Už bude konec, ty jo, s takovou. Hotovo. No, počkej, poslední blok, konec. No, já jsem tam položil poslední blok vlastně už po čase, což je docela škoda. Ale teď tady je můj obchod. No. Akorát jsem čekal, že ty schodiště tedy z těch vln bylo na druhou stranu, ale i takhle to co dobré. Jo, takhle jsem ho chtěl co dobu. Já tady vlastně prodávám pečivo u takového stánku takový. Tak počkej. Hej, ty jsi to rozbil, co děláš? Ne, počkej, obrať se. Takhle, obrátit. Dobrý. Takhle. Tak jo, fajn, takhle, super. Takže jo, dobrý den, pane, přejete si pečivo nějaké, nebo hej, kam lezete? Ne, pardon, no jo, tak dík, čau. He, ty kradeš, nezaplatil, zvrať to sem. Ne. To je bankomat, dívej se, tu, já ti ho tady spavnu, dívej. No radši ne, ty bys to ještě použil na nějakou další z tvých staveb. No, takže ukáž, co máš teďka ty za obchod, který je za tenhle čas. Tak pojď, tady máš hezky. Jo, to jsi mi ukradl, ty potvrdáku jde. já to poznal. Ne, ty jsi to neměl, takhle to mělo být. No. A co prodáváš teda, prodáváš tady záchod za pár korun nebo co? Hlínu. A to nikdo nebude mít zájem v také kaliboudě. Myslíš? No, možná v nějaký... No, počkej, běž tam. No. Půjď ty být uvězněn. Jo, jasně, tak to jdu... Počkej, what the... Ach jo, to je strašné tady s tebou, hochu. Takže jo, milí diváci, to čtyři ty naše stavby za 10 sekund, které opravdu nejsou nějakým architektonickým skvostem, ale já jsem si jistý, že nějaké ty další stavby budou stát rozhodně za to. A já jenom teda chci tady vrátit zpátky vlastně ten basket s těma bagetama, aby to dalo právě dojem. Takže to je teda ta moje stavba a to je teda ta holky Petíková kadibouda, což teda není úplně moc obchodem, ale víš co, já budu tak hodný a ty bagety jsem k ně přihoď, aby to bylo takové. Nechci. No jak chceš. Takže jo, milí diváci, napiš tam do komentářů, či stavba jsem tady byla více, no a my se budeme teda přichystat na další kolo, kde budeme teda stavit obchod za minutu, což teda bude daleko zajímavější stavba, no a já se budu teda zbavit těchto věcí, které až tak moc nepotřebuju, což jsou tady tyto a teďka mám docela tady nezbraně u sebe, takže to bude podle mě hodně fajn, akorát. To se mi nelíbí. Ještě by se ti to líbilo. Ty jo, no, takže jo, jako to tak nějak přechystat, že opatrně. Samozřejmě tady tyhle zbraně mám až na to další kolo, ale nechci se úplně prozradit, takže proto to mám takto. Takže jdu si najít nějaký krásný plác, kde ta stavba se bude rýsovat a myslím, že tady to bude velmi krásné. Takže se tě ptám, jak jsi na to, pane kombinéza? Připraven. Až takhle, jo, dobrá, tedy tak fajn, no. Tak jo, tedy tenhle plácek je fakt luxusní, takže jo, 3, 2, 1, teď. A jdem na to tedy a stavíme úplně, totálka. Tohle bude totální mega stavba a snad to teda v tom časovém horizontu nějak stihneme. Bude to teda možná asi menší obchod, ale hlavně, že to bude obchod, takže o to jde. Už teď to vidím docela jako beznadějně, ale pokusím se toho stihnout co nejvíce prostě, aby to byl totální obchodák, ať to prostě za ten čas stojí za to, no. Konce i dveře mám, ty jo. Co ty jinak, jestli zatím dá říct, až to zatím v pohodě? Hele, snažím se. Dobrá, tedy já tady rychle přehodím takhle ty skla a teoreticky bych mohl dát takhle tu podlahu, dělat tady takhle ty dveře. A myslím si, že to bude super, no. Já si potom divákům ukážu, jak jsem tady tuhle stavbu zamýšlel, protože teďka to asi úplně nestihnu, ale snad se mi to nějak podaří, no takže já tady chlapé sklám blok, jak nevím, to jde. Ty krásu, hej, to úplně challenge, to je úplně challengeur, to je úplně neskutečné. Tak fajn, já to tady takhle vyhlas. Jo, dobré, všem jsme si, že to nejde položit, dobrý. Ty vado, rychle, mi to nejde položit, aj, senior, ty jo. Ajaj. Tak jo, nechám to takhle. Dobrá, tedy nechám to zatím tímhle způsobem. No a jdu samozřejmě udělat, co přesně toho za obchod je, snad to teda ještě nějak stihnu, takže
v rychlosti, takže takhle dál načmrkám hezky. Ty krásno, hej, já to úplně, ten čas, hej, to úplně neskutečné, já nevím, jestli to bude stihnu. Já to úplně asi odvedu, hej, ty poslední sekundy zbývají, to už to ne, jako nedáváme pomalu, takže já tam jenom načmrtnu, co jsem se chtěl postavit, ale milí diváci, po té nominátuře vidíte, co přesně jsem myslel, takže já tady jenom dám takhle iniciál toho, co přesně to je za obchod. A samozřejmě nebudu tady nějak zmiňovat, ale toč tady počkat. Jedna, a konec, kámo, už je konec. No, nepodařilo se mi to úplně tak, jak jsem chtěl, ale co se dá dělat. Svou tajnou zbraní jsem teda zatím ještě neukázal, což je tady tohle. A to si chystám až na to další kolo, které bude rozhodně zajímavější. No a my se půjdeme podívat na ten obchod holky Peťasů za minutu, takže prosím tě, ukáž nám, co hezkého si postavil. A prostě tu tak laduješ, ty osekáš, ty podpora. Promiň, já za to nemůžu. Prostě za chvilku. Dobrý den, pane signore, tak co to za obchod? Počkej, zakopíruji můj stánek, hej. To není franchise ani, prostě tady tenhle model si totálně okopíroval ode mě. Ne, to není možný, já jsem jiný barvy. Bageta? Bageta, červená barva. Tady máme tady tyhle úplně typické tyhle. No, mně se tady zdá nějaká velká podobnost, ale já si myslím, že jsme měli tak dělat tak 20% ze svého zisku, takže jako... Ne, ty mi dáváš 100% ze svého zisku. Hele, víš co, nevykládaj, ty tady nemáš ani pokladnu, hele, jo, takže tady nevykládaj. No, já za to nemůžu. No, takže to teda ta holka pětíková stavba za minutu, to tady ten jeho obchod. A prosím tě, pojď se podívat toho mého Teska. Dobře. To, já poslal teda Tesco, je to jenom tečko takové, vypadá tak Tesla, ale nevadí. Takže tady je vstup do obchodu, takhle hezký schodek. A tady je speciální výběr jako z regálu. A co pojď hezky dovnitř, no? Líbí se ti to tady? Nic tu nemáš zajímavého. To je zelenina, víš, taková teďka. Ten zbytek ještě ve stavbě, takže to teda ten můj obchod za tu minutu. Takže jo, milí diváci, napište opět do komentářů, či obchod za minutu se byl více. A my přejdeme na další a to třetí zajímavější kolo, kde to teda bude opravdu zajímavější. A já si myslím, že rozhodně ano, protože teďka už konečně ukážu své tajné zbraně a to mi věřte, že tohle bude totální srandička. Jo, já si myslím, že s tímhle budgetem to bude rozhodně zajímavé. A možná nahradím nějaké ty modré za glas, přesně tak. Takže jo, holky Peťasů, seš ready na další stavění? Jo, jsem připraven. Dobrá, tady teďka mám 5 minut, což bude úplně mega, takže já třeba budu stavět zde, takže 3, 2, 1, teď. A stavíme, takže pořádnou stavbu rozjedeme a myslím si, že to bude úplně paráda. Já teda začnu nějakým nezvyklým jako monumentem, což bude vypadat prostě, že tady se nastavím nějaké pyramidy pomalinku. Nebo jako tady ty monumenty u pyramid, jak se vždycky ve staré době stavili, ale to rozhodně stavět nebudu, ale uvidíte sami, co mám v plánu, takže jako jo. Pyramidy, jo. Ne, žádné pyramidy se nekonají, hochu. Tady se koná totálka mega stavba jak svině, tyjo. Teď tady krásně položím tady tyhle bloky a myslím si, že tohle bude topovka, takže na. Já si myslím, že teďka tohle kolo budu mít velkou šanci na to, abych to vyhrál, nebo obsadil aspoň nějaké lukrativní místo. Těžko říct, hele, ale docela dosti fandím a asi věřím, ale myslím si, že oprávněně rozhodně. Aha. Asi o 7 sekund později. Takže jo, teď tu dám takhle ty sloupy. Jo, přesně tak. Aha, teď třeba, jo, teď to byl ten jeden, tak to dám taky o ten jeden. Výborně, takhle to bude docela parádička, takhle jakoby udělám takovouhle imitaci sloupů, tady to dám takhle. Ten zbytek samozřejmě vysklím, což bude docela parádička taková. No a uvidíme, co přesně se mi všechno podaří, tak teď tady použiju svoji tajnou zbraň, kterou si holky Petíko kopíruje. Tak je to fakt copyright, jak svině. Jako kopíru, co tam máš? Nic tam nemám, hochu, nic tam nemám. Co tam máš speciálního, já to chci vědět. Ještě vůbec nic, ale třeba časem tam něco přidám, hele. Aha, takže něco speciálního, o co bych měl, o čem bych měl vědět, co? Určitě ne, hele, absolutely not, jak se říká, takže to se vůbec neboj. No a takže tady přidáme hezky ještě tu pokladnu, že moderní, krásně, no jo. A jdu na to tedy, takže jo, pořádný obchod, jak se patří. Tady dokonce dáme tohle. Teď tady dáme ještě bankomat, to dáme do zdi, aby to bylo takové typické, takže tady takhle můžeme dát. Jo, bankomat? Tak to je parádička. Mhm, bankomat tady máte. Bankomat? Přesně tak, a i dokonce bankomat tady mám, jsem docela dobrý, co? To jsi nečekal, takovouhle konkurenci. No tak to ne, to není fair, to není fair, tohle. Tohle je teprve ještě fair nebude, jako časem, ale. To se vůbec neboj. Já měl takovou menší verzi Walmartu, hlavně bych to stihl, protože já kdybych to nestíhal, by to bylo na pytel, takže samozřejmě tam přidáme ještě tady zeleninu, úplně nádherně. No, všechno, jako v tom bývalém obchodě víceméně. Ty jo, to je fakt úplně neskutečně ten čas. Jako, já se fakt pokusím to udělat co nejlépe, ale tady koukám, že mám díru v tom okně. Já si úplně myslím, že s takovou vůbec nesním to, co jsem úplně zamýšlel a takhle. A je to něco neskutečného, ale myslím si, že tady ten obchod jak i přesto bude docela dost jako luxusní. A jako vybaven jako. Já jen doufám, že s takovou dodělám aspoň to, co jsem zamýšlel, protože jinak ty by to bylo docela dost napitel. Což bych takhle nechtěl, aby to dopadlo, ale... No. Tak jo, a teď půjdem na tu střechu krásně a
na reklamní banner, jo, no, nevím, jestli to z takovouhle stihnu úplně. Já začnu nejdřív, že tady mám takovýhle modrý banner úplně obrovitánský, teoreticky můžu takhle ušetřit blok, což je tež nějaký čas a dělám tady nějaký, tež nějaký obchodáček úplně, takže rádoby nápis a takové, no. Jo, už dám ten nápis, krásně. Hochu, když bys viděl ten čas, to bys se doma divil. No tak to ne. Takže to buď rád, že ti ho ani neříkám. Zase milí diváci, uvidíte na miniatuře po té, co jsem zamýšlel postavit, není to vůbec problém postavit, ale kamo, máme uběhl čas, hej, už je to v pytli. Takže to teď můj Walmart, který bych teda dal i nápis daleko lépe, ale co se dá dělat, čas je čas. Takže jo, holky petíku, jdu se podívat teda k tobě do toho tvého holky petík shopu, co hezky tam prodává. Takže no, jo. Pojď se podívat. Takže jdu tady. No, ještě nic zajímavé, ještě tady není nic jakože. Tady byla nějaká krize nebo to prvě nově postavené? No, normálně tady všichni byli a všechno tady ukradli. Až takhle jo, tož to je docela bída, no teda upřímně. Takové staré 20 let počítače, no nevím teda upřímně. No já za to nemůžu. A co to je jakoby za obchod tady, co se tu prodává? Všechno možný. Aha, všechno možný, takže kdybych tu chtěl třeba ředidlo, nebo já nevím, pneumatiku, nebo no, bych tu chtěl rohlíky, kebab, tutti frutti, potom bych tady mohl mít, já nevím, limonádu, džus, pivo. No vidíš, to si živo objedná. Aha, takže tohle je takový spíš sklad, jo. A dívej, máš tu tady nějakého ptáka, teda nějakou vosu nebo včelu, co to je. Takže jo, to tady je holky petík centrum a nyní se podpojí do toho mého Walmartu, kde mám dokonce nákupní košíky, kasy, mám tam krásné vybavení vevnitř a to bude čumět, hochu. Pojď, co tam čumíš? Dobře. Pojď se podívat do toho mého obchodáku. To je co? To jsi nečekal. Já si chci ten košík. Tady dokonce bankomat, no to je zatím pro takové jako blbou vzdorné zatím. Tady dokonce bankomat, vybereš peníze, tady mám dokonce pokladnu, spoustu nejnovějšího oblečení, co je modní trendy, mám tady nějaké speciální, dokonce Barbara, jo, můžeš tady prostě nechat oholit kníra nebo prostě tak něco. A tady máš nejširší prostě různých věcí, tady je spousta, no. Hej, ty to kradeš, hochu, zase jsi to ukradl. Takže víte to, milí fanoušci, holky Petík mi zase v obchodě nakradl nějaké zboží, aby to prodal ve svém obchodě, což je docela nefér taktika, ale toč tedy můj obchod za 5 minut a holky Petíku, který jste mohli vidět. Takže jo, napište nám do komentářů, čí obchod se líbil teďka více a i ty předchozí kola, doufám, že jste psali, no a my se tady s váma společně žloučíme, takže jo, mějte se krásně a zatím tedy ahoj! Čau! Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.